Slavnostní šum zavládl v neděli 13. ledna v kině Vatra při očekávání koncertu k novému roku. Ještě před jeho zahájením popřála vše nejlepší do roku 2013 starostka města Vsetína. Pánové, dovolte, abych za nás, za všechny vám popřála, aby ten nový rok byl naplněný osobní pohodou, pracovními i osobními úspěchy, pevným zdravím a setkáváním, které nám přináší radost. Hlavními protagonisty slavnostního podvečera byl komorní orchestr Kamaráta Janáček. Což je malé komorní těleso o 13 hráčích, hrají pouze smyčce, čili housle, violy, violončela, kontrabas. Úvod koncertu byl věnován barokní hudbě, konkrétně koncertu Grosso Arkanděla Corelliho. To je skladba, která je velice efektní a myslím, že na začátek koncertu se velice hodí. Představují se tam jednotliví solisté s virtuózním hraním. Je to velmi efektní a krásná skladba. Koncert pak pokračoval sonátou Tomáse Albioniho a Mozartovou Divertimento D-dur. V druhé polovině zazněla slavná Dvořáková serenáda E-dur. O tom, že vsetínští přivítali rok 2013 skutečnou kvalitou, svědčí i zájem o Kamarátu Janáček v zahraničí. Za 3 dny odjíždíme na zájezd do Belgie a do Holandska, kde máme 6 koncertů a budeme tam hrát z části tentýž program, který jsme hráli dneska tady u vás. To, jestli bude rok 2013 ve znamení kvalitních zážitků, a to nejen těch hudebních, se ukáže až na jeho konci. Co už je ale teď jisté, že jeho začátek v podobě novoročního koncertu takový byl.